jeden z nejdůležitějších faktorů, co ovlivňuje rally Dakary, počasí. Jsme sem přiletěli z domova, kde byl vlastně nějaký mínus, já nevím, něco. A ocitli jsme se ve 40 stupních Celsia. Jsme se potili prostě a první tři dny nebo prvních pět dní vlastně závodění jsme se pohybovali v tomhle neuvěřitelném vedru, kdy se nedalo ani v tom stanu spát v noci, protože člověk se vzbudil úplně totálně mokrý. To bych chtěl říct, že já jsem ve stanu spal poprvé v životě teďka. A pak přišly neuvěřitelné deště prostě a bahno a tlačily se auta. Do stanu mi začalo pršet jako a nebudil jsem se mokrý z mýho potu, ale budil jsem se mokrý, protože mi propršel stán a byla to hrozná dřina. Všechny věci prostě od týmu a od jezdců byly špinavý a to byl opravdu hardcore. Na Dakaru vlastně, jak jsem zvyklý, já co vidím v televizi a vlastně jsem si četl, tak většinou se mluví vždycky o jezdcích, ať už o kamionákách nebo o motorkářích, ale až tak moc se nemluví jako prostě o mechanicích, který tady makají. A když jsem tady byl, tak jsem si uvědomil a viděl jsem, že pro mě mechanici tady mají tu nejdrsnější a nejtěžší práci, protože oni kolikrát nespí. Viděl jsem kluky, že končili montovat prostě ve 3 ráno a o 3:30 se startoval vlastně nový den, takže oni nespějí, musí tu motoru vždycky umýt a je to opravdu velká dřina a chtěl bych jenom zdát prostě jim hol, protože jsou velký respekt a pro mě by se o nich mělo psát a mluvit stejně tak jako o jezdcích, protože oni jsou minimálně půlka toho týmu.